Tak dobrý večer. Já jsem byl požádán, abych tady krátce uvedl něco o tom, co to je copyright, pirátství a tak dále, pro ty z vás, kteří to nevědí. Jsou tady zástupci různých organizací, mimo jiné je tady někdo z pirátské strany, mimo jiné je tady někdo z Ochranného svazu autorského, to jsou, řekl bych, takové ty dva opačné konce spektra a já bych se odvážil říct, že jsem někde uprostřed, takže se budu pokoušet, abych nestranil nikomu. Copyright, jak už vidíte z toho názvu, tak se dotýká práva kopírování a byl to nějaký soubor zákonů, které začaly vznikat už někdy v 17. století a jejich prapůvodní důvod vzniku byl v tom, že se tehdy tiskly knihy a že se vydavatelé neštítili prostě sebrat cizí knihu, vytisknout ji a prodávat ji. A v Anglii se teda dospělo k tomu názoru, že to jako není správně, aby se to takhle dělo a že se musí nějak podchytit to právo toho autora, aby on a jeho rodina mohli měli zaručené nějaké právo na to, že budou dostávat peníze za to, co splodil ten autor, prostě za nějaký duševní výtvor, což byla tehdy poměrně jako inovativní věc. Ale v průběhu těch dalších staletí, můžeme říct, se to různě vyvíjely, ty copyrightové zákony a v posledních desetiletích, kdy vznikl ten internet, tak se to dostalo do takového jaksi stavu, který myslím, že nevyhovuje vůbec nikomu a bude se to muset teďka nějakým způsobem řešit a bude zrušující sledovat, jak se to bude řešit, jestli teda zavládne anarchie nebo se nějak všechny státy dohodnou, protože dříve byly tam samozřejmě takové telegrační problémy někdy před 100 lety, když třeba začínala kinematografie, tak tehdy, budeme se tady asi bavit dneska o pirátění filmu taky, tak tehdy se běžně dělo, že když někdo natočil nějaký film, jak si díval do nádraží, tak někdo jiný ne, že by si ten film kopíroval, ale prostě si natočil on sám, jak si díval do nádraží. Takže vlastně tehdy bylo takové jako porušování copyrightu tím, že ten film natočili znova. Ale to byly v podstatě ještě idylické časy. Dneska je ten problém, že máme tady internet, všechno je globální a myslím, že většina těch věcí, které se dají jaksi kopírovat ilegálně, tak prostě existuje v digitálním stavu dneska a to znamená, že když je skopíruju, tak mám jejich přesnou kopii. Na rozdíl od toho, když jsme pirátili kazety, videokazety v 80. letech nebo audiokazety v 70. letech, tak tam byla jaksi taková automatická pojistka spočívající v tom, že když si to skopíroval už pátý člověk, tak už tam nic neviděl a neslyšel na té kazetě. Tak dneska je to samozřejmě problematičtější. A ještě mnohem problematičtější je ta skutečnost, že máme ten internet a je to globální. Takže já si něco stahuju ze serveru, který se fyzicky nachází v Rumunsku a patří někomu, kdo je obyvatel Číny. A teďka, co z toho všeho vyplývá a kterými zákony se to vztahování moje může řídit a tak dále. A doufám, že do nějakých podrobných rozborů právnických se snad pouštět ani nebudeme, protože to bychom tady byli mnoho hodin a jsou tam různé výklady toho, jako například, když já se teď odeberu na ulož.cz a tam si stáhnu nějaký film, jestli jsem tím porušil zákon, nebo jsem tím neporušil zákon. To je docela jako zásadní otázka a myslím, že tady najdeme různé odpovědi na tuto otázku dneska od různých lidí, kteří tady sedí. A samozřejmě jako se vším ostatním je to otázka nabídky, poptávky a persekuce případné. Kdyby se řeklo, že se za to, my tady furt operujeme a budeme operovat termínem pirátství, samozřejmě to je zjednodušující termín, protože myslím, že se nebudeme bavit o tom, že někdo přepadává lodě na vodě, takže prostě pirátství se říká tomu, když někdo poruší, dejme tomu neoprávně, jako poruší autorská práva, asi tak bych to definoval. A když něco takového udělá, tak jako může to být přestupek, může to být trestný čin,
Není to krádež, rozhodně je to zase taková replika, jenom když se říká, že někdo krade filmy, se říká zjednodušeně, ale jako pokud si skopíte ilegálně film, tak rozhodně se to nedá nikdy označit za krádež, protože pokud tam neukradnete vyloženě těch 20 kilovou kastli s těma filmama z toho kina, což už dneska vlastně stejně nemůžete, protože je to na harddisku. Jak jsem říkal, je to otázka nabídky, poptávky a perzekuce, protože kdyby se rozhodlo, že dejme tomu najednou se budou za to pirátství usekávat ruce, tak to pirátství jistě o něco klesne. Stejně tak, kdyby se rozhodlo, že legální hudba a filmy budou k dispozici za ceny a při jejich stahování nebudou obtěžovat toho legálního platícího uživatele více než toho ilegálního, tak se taky asi to zlepší. Já z osobní zkušenosti můžu říct, že jsem si neoprávněně stahoval multimediální soubory mnohokrát, vždycky jako tím způsobem, abych jako z toho nemohl mít problémy, nebo aby to bylo málo pravděpodobné, jestli to budou mít problémy. Morálně jsem si to vždycky nějak odůvodnil, třeba tím, že některé opravdu ošklivé filmy v kinech stojí 179 Kč, na tom připadá nemorální. A například v nedávné době, což myslím, že se zrovna jako velmi aktuální příspěvek do diskuze, v nedávné době český Google spustil svůj obchod s hudbou pro Čechy legálním způsobem, kdy si můžete jednak stahovat alba v MP3, které jsou nijak nechráněné, kopírovatelné, jakkoliv chcete. A ty ceny jsou, řekl bych, velmi rozumné, prostě taková jaká normální CDčka, která znáte, se tam dají třeba kolem 100 Kč pořídit za stažení. A kromě toho si můžete, nezávisle na tomhle, si můžete aktivovat program speciální, který vás stojí, myslím, 139 Kč měsíčně. A za těch 139 Kč měsíčně si můžete poslouchat libovolné množství hudby z nějakých 18 milionů skladek, které tam Google nabízí. Můžete si ji poslouchat libovolně, krát chcete, můžete si přeskakovat tam a zpátky v té hudbě, můžete si tu hudbu dokonce stáhnout legálně do svého mobilu a poslouchat ji ze svého mobilu, když nejste připojeni k internetu. Jediný rozdíl proti jako v úvozovkách vlastnění MP3 souboru je v tom, že nemáte v tom mobilu MP3 soubor, který byste mohli někam skopírovat a tam si ho přehrávat bez omezení. Prostě ty soubory jsou zakódované na tom vašem telefonu, zůstávají po tu dobu, dokud si platíte tenhle ten, jestli tak měle se jmenuje All Access programu Google. Takže pro mě, pro mé soukromé požadavky tohleto je vyhovující. Zaplatil jsem si tenhle ten program, teda zatím mám první měsíc zadarmo, ale budu si to platit i v příštích měsících. A jako v mém případě tahle ta zajímavá nabídka, kterou Google zařídil samozřejmě po dlouhých a složitých jednáních s ochrannými autorskými svazy a vydavatelstvím a tak dále, tak v mém případě to znamená, že já si budu méně ilegálně stahovat hudbu. Což jako myslím, že je zajímavé. Až se něco podobného objeví, co je srovnatelně výhodného pro filmy, tak se o tom potom budu zajímat asi taky. No a já myslím, že to asi pro začátek by na ten úvod stačilo. Myslím, že nic hlubšího, takže vám snad vyplynou nějaké další věci z průběhu diskuze. Tak, děkuju. Ještě jednou zdravím tady všechny účastníky diskuze i tady publikum přítomné. Já ještě jednou velice rychle představil jenom všechny přítomné a pak tu diskuze otevřel nějakou otázku a v dalším už to nechal spíše na nich. A samozřejmě také na konci diskuze bude dostatek času pro otázky z publika. Vítám tady pana Františka Fuku, který už mluvil, potom pana Josefa Uhelu z Pirátské strany, pana Strejčka z Ochranného svazu autorského, paní Adelu Faladovou z Ministerstva kultury a Barboru Buchtovou z Moravské zemské knihovny v Brně. A první věc, o kterou bych vás požádal, je to, abyste ve stručnosti představili tedy jednak sebe, ale spíše tu instituci za níž tady jste, nebo vím, že nám teď působíte, a taky to, podívač ta problematika počítačového pirátství a copyrightu a autorských práv obecně poměrně složitá. A s jakými specifickými problémy v této oblasti se zrovna při té své práci setkáváte? Poněvadž pravděpodobně asi jiné otázky copyrightu řeší třeba státní úřady nebo knihovny, jiné řeší zase autoři, hudebníci, jiné řeší
lidé od počítačů a podobně. Takže bych vás poprosil, abyste postupně odhodlali. Já začnu. Takže já se, jak jsem říkal, bych se sám sebe zasadil tak někam jako do prostředka této záležitosti mezi dvě krajní meze, protože jedna, která jako dělám do těch počítačů, vím, co to z technického hlediska obnáší, nějaké to zabezpečování, jakákoliv snaha snažit se o zabránění kopírování digitálních souborů je nakonec marná, jde jenom prostě o to, jak dlouho zabere prostě to prolomit. Na druhou stranu se pohybuju jaksi trochu jako v té oficiální filmové oblasti a sám jsem třeba vyplodil nějaká díla, která jaksi bych chtěl, aby byla chráněna autorským zákonem, i když třeba je nabízím velmi lacino nebo zdarma, tak prostě pořád bych chtěl, aby někdo jiný si nemohl to moje dílo vzít a nalepit si na to, že on je autorem. A problémy, no asi tak hlavní problémy, protože já se teda jako dávám záležit na tom, abych jako nedělal něco, čem bych se dostal opravdu jako do situace, kdyby mi hrozilo nějaký zákonný postih, tak pro mě hlavní problém je takový možná trochu bizarní, že já překládám filmy, na které chodíte u nás do kin, tak jim dám do české dubbingy, případně dubbing. A tam se musím vypořádávat s tím problémem v posledních letech, že ta studia zahraniční jsou čím dál paranoidnější a paranoidnější. A když se ty filmy překládají, tak to je to třeba před celosvětovou premiérou a já musím překládat ten film za podmínek, které jsou v podstatě čím dál náročnější a náročnější. A je pro mě čím dál těžší a těžší, abych ten film přeložil dobře. To znamená, že třeba dřív prostě mnoho let, před 10 lety bylo, že jsem ten film dostal prostě na CDčku, případně potom na FCP a mohl jsem si s ním doma dělat, co chtěl a překládal jsem ho. Dneska už to je, že musím nainstalovat specifický program, který funguje jenom ve specifickém operačním systému, pak se připojím na specifický server nějak chráněně a musím doufat, že zrovna ten internet je dostatečně rychle a můžu si ten film streamovat, který mám překládat, nemůžu se v něm pořádně vracet, přetáčet, pauzovat ho, jsem rád, když si ho prostě dvakrát pustím a tak ho musím přeložit. Takže já jsem žádný z těch filmů jsem nikdy nevynesl, nezpůsobil jsem nikomu samozřejmě žádné problémy, ale je to pro mě čím dál těžší dělat moji legální práci a aby výsledkem bylo dobře přeložený film. Takže to je pro mě tak asi jako hlavní aspekt, když je to asi teda hodně jako hodně okrajový případ. Já budu pokračovat. Já pracuji v odboru autorského práva na Ministerstvu kultury a náš odbor má jako takovou asi hlavní náplň práce legislativu, to znamená přípravu novel autorského zákona, nebo nedej bože nového autorského zákona, toho se jako nedožiju, ale připravujeme novely změny autorského zákona, potom samozřejmě se účastníme projednávání návrhů evropských předpisů, to znamená v oblasti autorského práva jde o směrnice, takže například aktuálně se projednává návrh směrnice o kolektivní správě práv, to znamená, že v rámci Evropské unie by se měla nějakým způsobem harmonizovat, sjednotit pravidla pro fungování kolektivních správců na organizací, jako je OSA, Integram a podobně. A účastníme se také za Českou republiku jednání ve Světové organizaci duševního vlastnictví, kde se projednávají ty nejvyšší mezinárodní smlouvy, mezinárodní dokumenty, instrumenty, které se týkají autorského práva. Takže myslím si, že máme asi tak opravdu nejčerstvější a z první ruky informace o tom, co se děje u nás, pokud jde o tu legislativu na evropské úrovni a na té mezinárodní. Takže dobrý podvečer, mé jméno je Roman Strejček, jsem předseda představenstva ochrany osobního autorského sdružení, které je součástí mezinárodního společenství autorů, skladatelů, textařů z celého světa, více jak 1 milionu. OSA de facto byl založen 9.10.1919, právním nástupnictvím tohoto sdružení, jehož spoluzakladatelem byl například Karel Hašler, vám určitě dobře známý. V současné době zastupujeme přímo prostřednictvím smlouvu zastupování z hlediska domácí
scény necelých 8 tisíc nositelů práv a prostřednictvím recipročních smluv se zahraničními partnerskými organizacemi, které zastupují autory, skladatele, textaře, více, jak jsem říkal, více jak 1 milionu. Skutečně zastupujeme pouze autory, to znamená skladatele, textaře, nezastupujeme zpěváky, nezastupujeme herce, nezastupujeme výrobce. Jsme takovým jakoby prostředníkem mezi uživatelskou veřejností, ať už je to rozhlasový televizní vysílatel, a mezi nositeli práv. Dá se říct, že výrazným způsobem administrativně zjednodušujeme vypořádávání autorských práv, zejména pokud jde třeba o situaci rozhlasových vysílatelů, kteří denně pouští desítky až stovky skladeb, na kterých se objevují minimálně 2 autoři, skladatel, textař. V ojedinělých případech, jako je Jarek Mahovica, je to vlastně jedna a tatáž osoba. To znamená, každý vysílatel potřebuje vypořádat autorská práva k tomu, aby mohl odvysílat takové hudební dílo, a my sloužíme vlastně jako jedno kontaktní místo, čili v opačném případě, kdyby nebyl OSA, každý autor si chtěl ta práva zastupovat sám a sám si vyjednat obchodní podmínky s takovým vysílatelem, tak by takový vysílatel musel uzavírat denně, měsíčně stovky, desítky, spíš tisíce smluv s jednotlivými autory, textaři a skladateli. Takže to je v podstatě, řekněme, hlavní to gro, prostředník mezi uživatelskou veřejností a autory. To, co OSA vybere jako na finančních prostředcích, tak rozúčtovává skutečně zcela transparentním způsobem. Můžete se přečíst, jakým způsobem rozúčtovává OSA finanční prostředky. Na našich internetových stránkách je rozúčtovací řád, kde detailně je popsáno, jakým způsobem se autorská odměna vybraná od konkrétně uživatele dostane ke konkrétnímu autorovi. Z těch statistik mohu říct, bohužel, z hlediska užití hudby je zhruba 70% děl, které odezní na území České republiky, je zahraniční provenience, to znamená, že autorské odměny, které OSA vybírá pro území České republiky, tak vlastně je za užití, ze 70% za užití děl zahraničních autorů, to znamená, buď napřímo končí v zahraničních organizacích, které je potom následně distribuují dále, anebo jsou zde vypláceny takzvaným nakladatelům, což jsou právnické subjekty, které zastupují autory pro oblast synchronizace a další, jako je udělování souhlasu, užití hudby do reklamy, do filmu a tak dále. To znamená, že buď tedy jsou posílány přímo, já jdu hrozně moc do hloubky, ale za to se moc omlouvám, a nebo jsou vypláceny tady těm právnickým subjektům za, ale je to pořád za jakoby díla těch zahraničních autorů. S čím jakoby bojujeme, abych tedy navázal, tak bojujeme především s respektováním svobodné vůle autorů. Naprosto rozumím tomu, že autor se rozhodne, že chce svoje dílo dát veřejně, zdarma, bezplatně, a v podstatě nic mu v tom nebrání. A pak jsou autoři, kteří zkrátka chtějí svoji hudbu zveřejnit pouze za nějakou úplatu, to znamená za autorskou odměnu, protože si také musí platit složenky, nájemné, musí si nějak živit. To znamená, to je jakoby největší problém, respekt rozhodnutí autora o tom, jestli poskytnu svoji tvorbu bezúplatně, anebo za úplatu. A to je asi tak jakoby na začátku. Tak mé jméno je Bára Buchtová. Jak bylo řečeno, v současné době pracuji v Moravské zemské knihovně. Mám vystudované informační studia knihovnictví, ale asi je dobrý dopředu uvést, že z vás všech jsem asi nejmíň z oboru, protože přestože jako
práce knihovníka hodně souvisí s autorským právem, tak furt to není něco, s čím bych se musela každodenně nějak vypořádávat, mimo to, že vlastně tím, že jsem na místě, vlastně, že zajišťuji propagaci, tak samozřejmě tam pracuji s nějakými autorskými díly. Navíc konkrétně v Moravské zemské knihovně je docela významná sekce nebo úsek digitalizace, kdy vlastně, ale zase postupujeme samozřejmě dle autorských práv, vzniklo tam několik projektů, nebo je tam několik projektů, kterým se věnujeme, mimo jiné třeba e-books on demand, jestli jste o tom někdy slyšeli, ale to jsou vlastně v podstatě věci, které už nepodléhají autorským právům. Digitalizujeme samozřejmě také díla, která ještě autorským právům podléhají, ale samozřejmě zase můžeme zveřejňovat jenom v místě knihovny a musíme zabezpečit tak, aby to nebylo dostupné, aby si to čtenáři nemohli odnášet. Myslím si, že musím říct úplně něco dodat. Tak moje jméno tady vidíte, Josef Ulehla, a já asi na rozdíl od ostatních nemám v profesionálním životě s copyrightem nic společného. To hlavní, co dělám, a to taky není profesionální život, ale to, co považuji jako za svoje poslání teďkon, je souvisí to s tím, že jsem z takové malé vesnice, kterou tady z Karlovarského okresu, Valeč, a vydávám tam Valečský týdeník, který je volně dostupný na internetu, tak si ho někdo když tak vygooglete, není tam žádný ochranný prvky na tom, můžete si to stáhnout bez problémů. A kromě toho tam ještě každý týden pořádám hovornu, kde se scházejí lidi, kteří zajímá, co se kluci děje nebo ve světě, a povídají si o tom. Považuji za takové věci, proč jsem na světě. Tady mám teda jsem v dresu, ale nejsem nějaký oficiální zástupce Pirátské strany, ani předseda představenstva, ani žádný jiný. Jsem obyčejný člen teda strany a míním tady prezentovat teda spíš svoje názory, než nějaký oficiální programy strany. A ty moje názory jsou jako hodně extremistický, možná i mezi Piráty. Já se na tu problematiku kolem téhle záležitosti dívám takovým příměrem, se to srovnávám s otroctvím. Je to taková doba, kdy se to otroctví řešilo třeba ve Spojených státech, tak prostě bylo hodně takových spolků, který pořád řešili, jak se mají upravovat ty práva těch otroků a jak se má jako zamezit, aby ty otrokáři jim to se jako moc neubližovali a jaký o to mají být předpisy a tak, jako jak se to mám dělat dobře. No a pak přišla nějaká, pak se jakoby zesílil ten hlas, který už jsme slyšeli ve starověku, že prostě ono možná to je celý úplně špatně, ne? Že prostě vlastnit lidi je pakárna a prostě, že to zrušíme. Nakonec kvůli tomu byla válka a z mýho hlediska to dopadlo spíš dobře teda. No a já mám podobný přístup k tomu. Dokonce se vůbec nestarám o ty takzvaný původce, protože i to je samozřejmě problematický pojem. Ale tvrdím, nebo zastávám stanovisko, že myšlenky, díla, slova, dorozumívání má být svobodný. A že je stejně jako je pakárna vlastnit lidi, tak je pakárna nějak omezovat nakládání s tím chovnem teda. A když říkám pakárna, tak říkám takový slovo, ale jo, jako ještě to řeknu jakoby dál. Myslím si, že to je jako nemravný, že to je prostě taková základní lidská hodnota, která prostě není třeba nějak zvlášť odůvodňovat. A jsou lidi, kteří prostě to jako uvidějí, a jsou lidi, kteří ne, takže tohle to se tady pokusím nějak hájit. No a praktická otázka byla, s tím se jakoby prakticky setkávám, no tak já se s tím prakticky nesetkávám, jo, maximálně
když mám někde nějakou překážku, abych se k něčemu dostal, tak musím jako zadumat, jak jí obejít. A pak se s tím setkávám, s tím, že občas se pohádám s někým, kdo říká, jak prostě ty nebožáci musí krmit děti, aby přeli hlady a tak, tak se s ním pohádám, jako, ale tak to není moc praktický, to je takový ideologický. Že? A já bych navázal dalším dotazem tady na váš názor, poněvadž opravdu jeden pol té debaty je takový, že informaci jako takovou není možné vlastnit. To je stanovisko, které by ještě před nějakou dobou znělo dost absurdně, poněvadž ta informace byla vždy napsaná na nějaké médium nebo nějakým způsobem uchována. Nicméně v současné době v té své elektronické podobě je to poměrně abstraktní prvek. Takže to je první část toho dotazu, tady pro pana Neste, jestli si myslí, že informaci jako takovou je možné nějak vlastnit nebo nevím, uplatňovat nějaké vlastnické právo. A někdo tuší dotaz je ten, že tady máme nějakou definici autorského práva, duševního vlastnictví zákonu u nás v České republice. Ale nicméně bylo by zajímavé slyšet váš osobní názor na to, co by autorské právo mělo upravovat a jak vy osobně chápete duševní vlastnictví. A myslím, že můžeme ještě jeden dotaz vzít do pořadí. A po případě dohody s panem Nestou může reagovat. Zase jako ode mě teda? No, to bylo víc najednou teďka. Vnímáte koncept duševního vlastnictví a autorských práv? Já si myslím, že každopádně by měl existovat nějaký způsob, jak zabránit tomu, aby když já vytvořím nějaké duševní hodnoty, aby si je nemohl přivlastnit někdo jiný. To si myslím, že je jako nejdůležitější. A rozhodně bych prostě netvrdím, že vím, jak tohle to zajistit nějak spolehlivě, ale prostě já bych chtěl, když jako něco třeba napíšu nebo složím, aby nemohl někdo jiný tvrdit, že to složil on. Když to začne tvrdit, aby prostě byl nějakým způsobem potrestán. To je pro mě nejzákladnější. Druhá věc je, že já jsem přesvědčen, že by měli být i lidé, kteří pouze vytváří myšlenky, tak by měli mít nějaký způsob, jak se tím živit, tím vytvářením myšlenek. Ale tady samozřejmě já se obávám, že dost dobře prostě nejde tohleto zajistit 100% nikdy, nebo ani z 90%, že to nejde nikdy zajistit. Mně osobně se líbí ten model, že pokud už se rozhodnu vytvořit něco, co nějakým způsobem bude k dispozici pro všechny, tak ať ti, kterým se to líbí, ať mají jednoduchý způsob, jak vyjádřit tu svoji vděčnost mně nějakým způsobem, například finanční. A možná to trochu připomíná komunismus, ale mně přijde, že v té dnešní době tohle to může už poměrně dobře fungovat. A konec konců z vlastních zkušeností já mám svůj blog na internetu, kde píšu různé v podstatě nesmysly o filmech a podobně. A lidi mi za to můžou dobrovolně posílat peníze. A oni mi za to dobrovolně ty peníze posílají. A je to celý pod Creative Commons, takže jako je možné to kopírovat. Můžou si to, aniž byste mě ptali, přetiskovat například na jiných webech ty moje recenze. Ale nesmějí do nich zasahovat a musí uvádět, že to je původně ode mě. A pokud mi za to chtějí zaplatit, tak ať mi za to zaplatí. A tohle to myslím, že je jako velmi dobrý model a že prostě tímhle by se vyřešilo nejvíc. Protože, jak říkám, ty lidi, co se dívají ilegálně na filmy, tak pro ně to není, že by chtěli ušetřit, jim to prostě nestojí za to, aby za to platili. A nedonutíte je k tomu, aby za to platili. Vy můžete jako zabránit, pak si prostě ty filmy nebudou pouštět, když jim zakážete, jo? Ale jako víc peněz autorům se tím nedostane. A ještě tam byla druhá část té otázky. No, myslím, že... To je to celý. Můžete, myslím, pokračovat. Já si myslím, že to autorské právo bylo od začátku postaveno na té myšlence, že prostě pokud někdo něco vytvoří, nějakou hodnotu, ať už je to rozpracování nějakého nápadu nebo zpracování nějaké informace, takže by prostě měl mít k tomu nějaké právo a mimo jiné právo rozhodnout se, jestli to prostě dá někomu zadarmo nebo jestli to bude nějakým způsobem ekonomicky vytěžovat. A myslím si, že tahle ta myšlenka na té není nic špatného. Já nevím, proč by měl být nějaký rozdíl v tom, když někdo postaví nějaký dům a prostě vlastní ho a může ho prodat nebo může nechat schátrat a tak dále, tak proč by to mělo být něco jiného? Navíc to autorské právo právě z toho důvodu, že
společnost má zájem na tom, aby se šířila kultura a aby mohli lidé využívat kulturní a vědecké statky, tak je časově omezeno. Na rozdíl od vlastnického práva k běžným věcem je omezeno ještě řadou výjimek, to znamená ve spoustě případů jde to cizí dílo používat, aniž by někdo se musel někoho ptát a musel něco platit, což třeba v případě domů není, že jo, jako by si pro osobní potřebu se nastěhovat k někomu a prostě bydlet tam, když to bude prostě někoho za účelem dosadit blízko nebo něco takového. Takže to autorské právo na tohle to všechno myslí. Mám takovou jednu poznámku. Často se mluví o tom, že autorské právo brání šíření informací a svobodnému projevu a já nevím, co všechno. A pořád se mluví o informacích, ale informace jako taková autorským právem vůbec chráněná vlastně není. Jo? Takže ono někdy se prostě vykřikuje, že autorské právo brání přístup k informacím, ale nemluvíme o informacích. Buďme upřímní. Prostě jsou to poslední nějaké nové, nejnovější trháky filmové a to prostě není informace v tom smyslu, ke které by měl být svobodný přístup a tak dále. Můžu jenom dotaz, ale není tam třeba, není, že jsou autorským právem chráněné třeba nové léky, které někdo vymyslí? Ale to jsou patenty, že jo? To se pohybuje v jiné oblasti, to není autorské právo. Ale jako je to informace? Ne? No, upřímně řečeno, v případě patentu je to velmi zajímavé, protože pokud je něco patentováno, tak existuje patentová přihláška, kde je to popsané a ta je zveřejněna. Že? Jo, to je jako když někdo patentuje, že udělá tablet o obdélníkovém tabu, jak se třeba patentuje někde. No, to je jedno, ale jako to je věc, o které se třeba to záleží na tom, jestli jak jsou blázni v tom patentovém úřadě. Ale vůbec ne. Ne, blázni jsou vynálezci, že jo, ale jako o tom se třeba neví, že spousta věcí je chráněna patenty, ale ne u nás. Třeba je to chráněno patentem ve Švýcarsku nebo ve Spojených státech nebo já nevím kde. Ale ten popis toho vynálezu je volně dostupný a je to i dohledatelné na internetu. Takže jak se vykřikuje o tom, že já nevím, prostě průmyslová práva k vynálezům, že prostě já nevím, brání technickému rozvoji, tak taky to není pravda, protože ty patenty jsou chráněny nutně na celém světě a který český podnik, který by se chtěl prostě zabývat něčím, vyrábět nebo vyvinout nějakou novou věc, tak první, co by měl udělat, by prostě se měl podívat na internet, jestli to náhodou třeba už někdo nevynalezl a jestli to třeba náhodou tady není chráněné, takže to tady může vyrábět, ale to je přednáška o průmyslových právech, to se netýká autorského práva, ale je to o tom, že ty informace jsou dostupné a rozhodně to není autorské právo, které by bránilo přístupu k informaci. Takže to je jenom o to navázat. Už Lenin říkal, že mění patří všem a tím tak nějak odstartoval on na Čarodějnice v podobě nahánění autorů. Pořád se říká, že autorská práva jsou brzdou internetu a podobně. A přitom je to úplně naopak. Copyright vlastně je hnacím motorem. Jo? Internet, když bych dal příměr, je motor, ale copyright je jakýmsi benzínem, na základě kterého ten motor může fungovat. Když se podíváme, jakým způsobem vlastně získal popularitu YouTube platforma, tak YouTube platforma hodně získala díky tím, že tam se objevoval chráněný obsah, copyright. Když se podíváme i na různá úložiště, tak se podívejme, z čeho se generuje největší objem příjmů takovýchto úložišť. Dokonce jste za to i honorováni, bonifikováni za to, kolik tam filmů uploadujete nelegálním způsobem a pak je nějaký seznam top nejstahovanějších filmů a tak podobně. To znamená, ten copyright je ten hnacím motorem toho internetu a dalších služeb, a které se nějakou evolucí snaží přibližovat těm potřebám nebo zájmu o okruhu spotřebitele. Nicméně kultura jako taková je určitou identitou národa. A myslím si, že to chápali už i panovníci před vznikem nějakého copyrightového kodexu. Zkrátka najímali si sochaře, malíře nebo i skladatele, aby tvořili a za to je taky honorovali, platili je. A protože věděli, že zkrátka je to
hodnota, která má další přidanou hodnotu i pro další generace a je to i otisk toho národa, té kultury. Znamená, díky i chování, zodpovědného chování těchto panovníků můžeme chodit po různých městech a obdivovat různé sochy, obrazy nebo architekty. Takže to je asi tomu. Teďka akorát možná teda nejdřív navážu, protože jste řekl teď vy. Mně z toho úplně nevyplývá, že jakoby ten copyright je motorem internetu, ale naopak porušování toho copyrightu je motorem toho internetu. Já bych řekl, že ne, já říkám, že copyright je benzínem. Ten internet je ten motor, který spaluje ten copyright. Já pouze říkám to, že v podstatě ten rozvoj toho internetu výrazně přispěl ten copyright. A můžeme samozřejmě hovořit o tom, v jaké míře to bylo nelegálním způsobem a v jaké míře je to legální. Ještě druhá věc, na kterou navážu, jsou pak ty patenty. To je určitě pravda, že se zveřejňují, ale zároveň je pravda, že se nesmí jakoby porušovat zase. V tom smyslu, že když už to někdo patentoval před váma, tak teď tady byl, že jo, prostě už máte smůlu. Zároveň je třeba dobrý příklad, nebo nevím, jestli jste někdo četl knížku Steve Jobs. Tam je to třeba nádherně vidět, že když byl rozvinut Android, tak první reakce Steve Jobse bylo, zažaluje, že porušil 40 mých patentů, ale zároveň on sám předtím čerpal z open source různých softwarů, které byly vlastně pro něj největší inspirací. A samozřejmě jeho nemohl nikdo žalovat, protože to byl open source. To je nemorální sice, ale jako je celá fóra. A to mě vede k tomu, k té původní otázce, protože já vlastně na to mám tak nějak dva názory. Jako, občas v životě používám double think, tak zrovna na tohle mám dva názory. A to jedno je v návaznosti, kdo jste byl ráno na té přednášce o memech, tak takový memetický názor nebo nějaký filozoficko-etický, nevím co. A to je, že vlastně jakákoliv myšlenka nebo jakékoliv dílo je pořádáno nebo uskupeno z nějakých jiných myšlenek, takže vlastně původcem čehokoliv je vždycky ještě někdo před námi. Přečetli jsme nějakou knížku a přečetli jsme nějakou druhou a zkompilovali jsme na základě toho nějaký vlastní příběh. Nebo chápete, co tím zhruba myslím. Ale na druhou stranu absolutně vlastně skoro do slova souhlasím s tím, co jste řekl byli na začátku. Si myslím, že Creative Commons jsou super a že takhle to je jakoby to nejférovější řešení. Jakoby, když už je nějaké dílo zkompilované, tak asi by nikdo se neměl nazývat, že je jeho autorem, když jste to vlastně napsal, tak jsem vlastně proti tomu porušování autorských práv tohohle hlediska. No tak já jsem svoje stanovisko už k tomu řekl, že já si teda myslím, že, nebo vycházím z toho, že jakýkoliv omezování, nakládání s myšlenkama, dílama a tak dále, jako by nemravný. A samozřejmě, jakmile se vytvoří penězovod, že jo, tak se najde plno lidí, který prostě u toho penězovodu sedí a upíjejí z něho, že jo. My máme reprezentanty a samozřejmě začnou vykládat všelijaký teorie o tom, jak je to úžasný a jediný možný a správný a tak dále. To samozřejmě na to mají právo hánět ty oponenty, že jim dávají nějaký nálepky a tak dále. Konec konců i to pirátsky, to slovo pirát vlastně bylo, nebo vzniklo, že jo, nebo jsme slyšeli tady toho Lenina a tak podobně. Takže tohle to je, já myslím, že tohle to je z mý strany úplně jasný a možná bych poznamenal ke dvěma věcem, který jsem tady zaslechl, že jo, i od státní úřednice, že jo, že klade vedle sebe jaksi zacházení s těmi myšlenkami, díly a podobně a zacházení s domy, že jo. To je
to je prostě jakási velmi mocná metafora, kteří ty sosálkové z toho penězovodu jako užívají. Ale prostě, když se na tím člověk zamyslí, tak to nemá jakoby vůbec žádný opodstatnění. Jak poznám, že něco je věc? Poznám to tak, že to nemůžeme jít vůbec, poznají to děti ve školce, že tuhle kostičku má Anička nebo Petíček, že jo. A nemůžou jí mít najednou. Když ty děti prostě mají nějaký prostě přirozenou potřebu si to vlastnictví jako řešit aspoň okamžitě, že jo. Zatímco tady řešíme o věc, mluvíme o věcech, který prostě tuhle vlastnost absolutně nemají. Ty nejsou v místě, nejsou ničí a tím, že jakoby zhlédnu film pana Fuky, že jo, tak jako mu nějak neublížím, že jo. No, jako přímo ne, ale jako to vaše zhlédnutí, já si z toho můžu vyvodit, že kdybyste ho nemohl zhlédnout zdarma, tak byste musel být donucen za něj zaplatit 100 korun, no, a z toho bych já věklu nedostal potom. Vy to ani nevíte, že jo? Vy to spozorujete jenom skrze nějaký donucovací a sledovací aparát, že jo? A jakoby je tam velmi značný rozdíl mezi proti tomu, když teda přijdu k vám do bytu a vysprkuju se tam a kladení těchhle z těch dvou věcí jako nemá ani oporu prostě v té právní úpravě vedle sebe a je prostě takový trik, který nám ty, co jsou proti kradení housek, jako podstrkujou. No to je ta slavná kampaň, takový to auto byste neukradli, no. Tak já říkám, já bych ho taky neukradl, ale skopíroval. No. Druhá věc je jakoby další, co jakoby prostě stojí za, aby si člověk jakoby promyslel, je prostě to, ten argument o tom, že ti ubozí tvůrci jako musí z něčeho chudáci žít. Ale my přece ne všechno, co děláme v životě, děláme za peníze. A když se vrátím k tomu otroctví zase, tak lidi vyrábíme taky v podstatě dobrovolně, že? Nikdo se nedomáhá toho, jako aby byl honorován za to, že vyrábí lidi, že jo? Je to hodně práce, jo? Stojí to obrovský úsilí, že jo? Vy do těch lidí vkládáte prostě svoje myšlenky, svoje city, svoje naděje, prostě je to určitý dílo, že vlastně tak jako. Takže byste měli mít právo potom rozhodovat o tom, jak to s těma lidma bude, že? Ale ne, tak to my to tak nevnímáme. Prostě po nějakém období teda, kdy ty rodiče trošku ty děti můžou propleskávat, tak prostě potom jsou ty lidi svobodní, jo. A když jim vše jakoby vyrobějí. Takže prostě není nějaký od Boha nebo od přírody daný zákon, že za všechno, co děláme, nám náleží odměna. To jsou nějaký zvyky, které jsme si zavedli a za něco děláme za peníze, a za něco naopak platíme, ale je to dost jakoby nahodilý, že jo? Tak třeba vy chodíte mnozí jako do školy a málo kdo vám za to jako platí, že jo? A je to, a když jste pod 15, tak je to dokonce vás k tomu nutí, že jo? A takže prostě tenhle ten jakoby argument je prostě sporný. Můžu mít dotaz teda na vás, jak byste, dejme tomu hypoteticky, byl by tady prostě někdo, kdo umí skvěle skládat písničky, performovat ty písničky a opravdu neumí nic jiného. A on by se prostě tím chtěl nějak živit. A myslíte, jako, co byste mu poradil, teda, kdyby to byl jako ten svět, který by byl úplně jako ideálně podle vaší představy, tak jakým způsobem tenhle člověk by se měl živit? Ten by měl teda jako oslovit nějak lidi a naznačit jim, že by mu měli dobrovolně přispívat za to, že budou poslouchat jeho hudbu? Já odpovím nejdřív od pokliku a potom to zkusím přímo, jo, ta otázka je těžká. Ta pokliku začíná zase od toho otrokářství, že jakoby prostě když člověk jakoby vychází z té mravní pozice toho, co je správné a dobré, jo, tak nemá jako povinnost řešit, co to lidi mají jakoby dělat. Jo. Tak když byste jakoby říkal, tady prostě je ten plátek, co prostě jenom umí chytat ty otroky jako, a prostě se tím živí celý život, tak jak byste mu poradil,
jak to má řešit v tom vašem ideálním stavu, kdy tu práci jako nemůže dělat, tak já řeknu, to je jeho problém, to je jako je nejlepší. Samozřejmě tady jakoby je ten rozpor v tom, že tam ten chlápek jakoby padl už, jo, a tady tenhle ten je hrdina. No, když se tohle odehrává, jestli to odehrává jako už po skončení občanské války, nebo jako... No, to je zásadní otázka. Já si myslím, že jakoby ty autoři, nebo prostě lidi, kteří uměli hrát a zpívat, jako fungovali i před autorským zákonem a dokonce udělali jako pěkný věci, které se nám dochovaly jako do dneska. Takže mechanismy jsou jako... Takže bohatí mecenášové. Jsou bohatí mecenášové, jsou klobouky na ulicích, jsou tomu, že ten člověk jako by to nemá, jakoby, což teda popírá ten váš příklad, že nic jiného neumí, že jo? Ale tak často je to tak, že umí něco jiného. No, všechno ostatní umí 10x hůř, než to hraje. Jasně, no tak jakoby vždycky v té lidské společnosti se najdou jakoby, tak nebudu to tady takhle ještě tohle, jakoby, tohle je těžký, jako, já nevím, jakoby bych vypadal jako zlej, že teda prostě tady toho, ale já prostě to spíš házím na něj, já si to nějak jakoby vyřeší teda. Tím se opravdu ukáže, kdo je jak populární. Já jenom jestli můžu k tomu, já jsem opakovaně byla svědkem různých debat nebo diskuzí na tohleto téma. A vždycky hrozně záleží na tom, kdo na jaké straně nebo z jaké strany prostě je ten kazatel nebo ten diskutující. Samozřejmě, když je to někdo, kdo je sám tvůrce, prostě vytváří věci, a ještě se k tím třeba i jako živí, to znamená, nemá vedle toho nějaké velmi výnosné zaměstnání, které mu umožňuje ve volném čase tvořit a pak všechno dávat dobrovolně ze své vlastní vůle zadarmo světu, tak ten samozřejmě to vnímá nějakým způsobem. Když je to někdo, kdo je jenom jakoby pasivní čtenář nebo posluchač, tak ten samozřejmě se blíží nebo se téměř názorově shoduje s tím, co tady říká pan kolega pirátské strany. No a v okamžiku, kdy se tenhle ten člověk, který do určité doby byl pouze pasivním konzumentem, stane sám tvůrcem, něco vyrobí, vytvoří a začne se mu dít to, co se děje těm autorům díky různým nelegálním aktivitám, tak najednou začne chápat tu věc úplně jinak. Možná, že jste zaznamenali, to byl případ členky pirátské strany v Německu, která pravděpodobně určitě zastávala podobné názory jako tady zástupce české pirátské strany, až do okamžiku, než napsala nějakou knihu, která vyšla v nakladatelství a někdo ji skopíroval a dal ji na internet. Najednou jí bylo úplně jasné, o čem je autorské právo a začala se hájit o svá práva, takže já si myslím, že prostě hrozně záleží na tom, kdo na jaké straně stojí a z jakého úhlu pohledu se na to dívá. Ale já si hlavně myslím, že by to měly být ti, kteří něco vytvoří, tak ty by měli mít tu možnost rozhodnout, jestli to dají zadarmo, když budou chtít, tak to můžou dát zadarmo, anebo jestli prostě to vyjde nakladatelství a dostanou za to aspoň nějakou odměnu. Já nevím, proč by měl někdo prostě říct, že všechno je všech a ať si to řeší, jak chtějí, já nevím, mě to přijde dost nefér. No odměnu nakladatelství to dostat můžou, to není v rozporu s ničím, že jo? Já vím, ale se bavíme o tom, jestli bránit prostě lidem, aby se to zadarmo kopírovali. No ale jako u nás si lidi to kopírovat mohou, sice ne úplně zadarmo, jsou za to nějaké takzvané náhradní odměny, ale kopírovat se to může. To bych se ještě teda vrátila k tomu stahování možná, jenom jak tady v úvodem se mluvilo o pirátech a že piráti jsou ty, co si stahují nelegálně a tak dále. Tak dokonce i my na ministerstvu to prostě rozlišujeme, nebo teda rozhodně nevnímáme jako piráty ty lidi, kteří si prostě čas něco stáhnou nebo prostě něco skopírujou, protože
aspoň u nás je to ta právní úprava taková, že prostě je možné si pořizovat rozmnoženiny pro osobní potřebu, to znamená pro studium nebo pro zábavu a tak dále. A existuje ten systém těch takzvaných náhradních odměn. No myslím, že tady kolega z osoby rozporoval i tohleto možná. Jsou na to různé názory, jsou na to různé názory, ale je pravda, že aspoň autorský zákon výslovně mluví o tom, že to musí být z legálního zdroje. Jak říkám, mezi právníky jsou, se na to vedou jako dlouhé diskuze, ale prostě u nás jako autorský zákon to výslovně neříká. Samozřejmě v okamžiku, že někdo stahuje vědomě z nelegálních zdrojů ve velkém množství, tak to by mohlo být napováženo, ale u nás je to nastaveno takhle, takže ten, kdo prostě stahuje, tak není považován za piráta. My aspoň teda bychom za piráta považovali ty osoby, které ve velkém množství uploadují, to znamená zpřístupňují to jiným nebo usnadňují jim přístup jiným a ještě dejme, pokud na tom jaksi finančně, z toho finančně těží. Je všechno tohle, to jsou strašně nespecifický termíny. Já bych chtěl, máme jako omezený čas, takže tu debatu posuneme jenom někam kousek dopředu. Navázal bych doplňujícím dotazem a pak můžeme pokračovat zase v diskuzi tady na pana Strejčka. Který byl velice dobrý příklad toho, jak v středověku nebo obecně ještě před nějakou dobou fungoval ten trh autorský nebo obecně s uměním tak, že ti umělci měli nějaké bohaté mecenáše, ty různé krále a šlachtice, kteří jim zaplatili za nějaké to dílo a tím to pro toho autora haslo. A on dál ty jeho autorská práva nějak chráněna nebyla. A právě často se používá tady ta metafora v tom smyslu, že my se do té doby zase dostáváme zpátky. Kdy akorát dnes jsou ti bohatí mecenáši, to většinou nebývají jednotlivci, ale jsou právě nahrazeni těmi kolektivy, ať už na webech jako Kickstarter a podobně, nebo třeba těmi zcela náhodnými lidmi, kteří ten fakovej připlácejí na blog a podobně. A můj to směřuje tam, že asi teda, ať už se pohybujeme na jakékoliv straně toho názorového spektra, tak tušíme, že ten model toho trhu, zúžíme to tady prozatím na umění, tak se nějakým způsobem mění. A ten mechanismus, který fungoval dřív, že zkrátka umělci produkují ty, dejme tomu tu hudbu, kterou pak někdo tiskne na gramofonové desky, ty potom někdo prodává, člověk si ji koupí a má ji doma, tak tenhle model dál udržitelný není. A rád bych se vás zeptal, jak pokud tedy budete se mnou souhlasit v tom, že je potřeba ten systém nějakým způsobem poněkud změnit a nastavit tak, aby vyhovoval všem stranám v tom procesu, tak jak byste ten koncept redefinovali nebo změnili oproti tomu stávajícímu stavu? Jestli to nějaká částečná legalizace toho sdílení obsahu, nebo naopak represí, nebo jak byste to viděli? Já si myslím, že represe nemůžou prostě nikdy fungovat, pokud tam nebudou zavedeny prostě tresty smrti a usekávání zlčetin nebo něco podobného, což se právě pro mě nestane v naší zemi a ani v okolních zemích. A mně se líbí ta myšlenka toho, že ten dnešní vývoj technologie v podstatě obrovsky usnadňuje, takhle úplně eliminuje nějaké prostě ty, co tisknou ty desky, nějaké distributory, že ten internet v podstatě dneska už má každý. A pokud začnou, oni už teda existují, ale pokud se u nás víc rozšíří metody, jak snadno někomu poslat peníze přes internet, což už jako venku funguje, u nás ne tak dobře, tak potom se tam nabízí ta krásná možnost, že opravdu já, když jako teda chci udělat album, tak jako vždycky, i ten hudebník zavedený, když dělá to album, tak to je pro něj vždycky riziko. Jo, takže prostě já, když si jako natočím svůj album, musím do toho investovat nějakou námahu i nějaké peníze, abych si koupil tu gitaru nebo co. Potom si z toho vytvořím digitální soubory, teda na internet, to mě v podstatě nestojí nic. A komu se to líbí, ať mi za to zaplatí. Že ten, komu se to líbí a platit mi za to nechce, tak ten si to stáhne stejně a já proti tomu nic neudělám. Tím, že mu v tom budu bránit, tak ho jenom naštvu a budu v něm vzbuzovat takovou tu radost z toho, že mi to potom ukrad. To je moje koupě. Takhle se na to dívám já. Že i v tom středověku, jak se bavíme u těch mecenáších, já myslím, že když prostě bohatý mecenáš zaplatil tomu Mozartovi, aby mu něco složil, tak potom to mohli performovat i jiní lidi, to, co ten Mozart složil, že jo? Neměl to ten Mozart právo, nebo kdybychom se vrátili dál, nedej bože, kdyby se teďka zjistilo, že by se objevilo, kdo vynalez oheň, že jo? To už asi bude teda prošen, že? Ale myslím, že více do takových jako věcí, které hnali ten lidský pokrok, jako třeba internet. Já myslím, že internet by v životě se z něho nestalo, co je z něho dneska, kdyby to byla něčí prostě patentovaná, copyrightovaná věc, toho, co to vymyslel.
Jediný jako zásadní problém, který já vidím v tomto modelu, o kterém jsem teďka mluvil, že pokud opravdu se zavede, že každý bude dobrovolně platit za to, co jemu se líbí, tak to je v podstatě v jistém smyslu jako smrt kultury, protože pak to znamená, že nejvíc peněz bude, já nevím, dostávat Eva s Vaškem. A ty prostě ty budou jako ty budou nejbohatší a budou si moc dovolit zase největší reklamu a já nevím, teďka bych neurazil, jako třeba jako David Bowie prostě na tom nebude tak dobře. Takže tohle je jako jediný problém, pokud jako si myslíte, že by měl stát nějak dohlížet na to, aby prostě byla nějaká kulturní úroveň obyvatelstva, tak tam jako v tomhle tom jako ideálním modelu tohle to nevím, jak by jako mohlo dobře fungovat, ale ono to podle mě nefunguje moc ani v tom reálném modelu dneska. Já jenom zkusím říct jednu věc, tady zaznívá z jedné strany v podstatě zjednodušeně řečeno to, že nárokovat si nějakou odměnu za to, že něco vytvořím, je v podstatě nemravné. Já se tedy ptám potom, co je mravného na tom, že nějaký autor, který ani není členem kapely, vytvoří nějakou skladbu, tak úžasný text, kapela ho zařadí do repertoáru, je s tím úspěšná, inkasuje za to své honoráře, za to, že vystoupí někde na koncertě, vznikne studiová nahrávka, prodávají se desky, protože ta skladba je velice úspěšná, dostane se do rádií, rádia hrají pořád tu skladbu, zvyšuje se posluchatelnost toho rádia, rádio na tom vydělává, na tom, protože kolik posluchačů má, tolik prodá i reklamy. A pořád říkáme, že ten autor, v podstatě, kdybych něco chtěl, kdybych chtěl jako něco nárokovat, tak je to nemravné. Tak se potom ptám, jak je možné, že tady by potom někdo měl vydělávat na té tvorbě toho autora. Počínaje kapelou, nahrávací studii, rozhlasovými vysílateli, televizními vysílateli, kteří vlastně pouze monetizují vlastně ten copyright a my říkáme, ale milý autore, ty si vezmi ten klobouk a podobně. No tam myslím, že narážíte na to, že rozhlas a televize v té podobě, jaký teďka jsou, tak velmi brzo přestanou existovat, protože to je úplně neudržitelný model dneska, jako se domnívám. Je to otázka. Já nevím, jestli je to udržitelné v této podobě, nebo není udržitelné, do jaké míry se tradiční způsob rozhlasového nebo televizního vysílání posune do on-demand, streamování. Myslím, že tady z těch mladých lidí, co tady jsou, že většina z nich, pro většinu z nich je představa, že se můžou koukat na film jenom když zrovna náhodou ho budou nějaký den a hodinu dávat z televizi, že to je už dost absurdní, tady myslím. Ale pořád tam bude subjekt, který se bude snažit nějak monetizovat, aby vůbec spustil on služby, se bude snažit, dokud se na ní bude někdo koukat. Aby vytvořil i prostě nějaký on-demand model, zkrátka musíte mít na to nějakou kapacitu, kterou musíte zaplatit. No je zajímavý, že dneska už jako, tady bych si dovolil nesouhlasit, že dneska někdo, kdo publikuje audiovizuální obsah, tak v podstatě na to nepotřebuje ani skoro žádný peníze, ani žádný speciální technický vybavení. Dneska já, když chci zveřejnit album a prostě, aby mi za něj ten, kdo chce, platil a posílal peníze, tak ho můžu umístit na tu Google Music třeba. Stojí mě to $25 jednorázově na celý život, abych tam umístil libovolný počet alb. A řekl si, za kolik peněz ho chci prodávat a Google si z toho vezme 30% a ty rozdělí těm, komu prostě je potřeba. A pro mě, říkám, je celkový náklad za celý život prostě $25 za tohle. A to existuje už dneska, takže jako, myslím, že za 10 let budou existovat prostě jiný modely, ve kterých opravdu nějaká jako listovna gramodesek nebo vydavatel nebude mít moc jako, nebo nebude mít jinou roli podle mě, než dělat nějaký reklamní kampaně. Samozřejmě do budoucna, tak bavíme se i o současném stavu, o stavu, kdy slýcháváme to, že by autoři měli si nárokovat nějakou odměnu, je de facto téměř až nemravné. Tak máme tady spoustu dalších navazujících článků, kteří se snaží jakoby vydělávat na tom, znamená případně kapela, která netvoří, ať už se bavíme o revivalových kapelách nebo jiných kapelách, které zkrátka prostě zpívají skladby, texty někoho jiného, protože zkrátka na to nemají kapacitu. Třeba Freddie Mercury říkal, já
píšu hudbu, ale nejsem schopen se koncentrovat na to, abych si k tomu napsal text, takže mám své dvorní textaře. Kterým platí? No to právě, že dneska ono to takhle nefunguje, jakože když byste napsal pro někoho text, tak vám někdo zaplatí za to a pak to zařadí do repertoáru, protože přeci jenom obzvláště v té hudební branži je to přeci jenom hra s emocemi. Dneska té hudby je spousta, takže žádný z interpretů neví, že konkrétně ten váš text zafunguje na publiku. To znamená, není ochoten vám zaplatit dopředu nějaký finanční obnos. To znamená, říká ano, já to vyzkouším, jak to bude fungovat na publiku a v momentě, kdy to bude fungovat, já to budu mít v repertoáru, budu to hrát rádia a ty si potom zinkasuj tu autorskou odměnu přes svého agenta. V naší terminologii prostě ochrany svaz autorský je prostě sdružení autorů. Autoři si skutečně založili tu organizaci, oni de facto víceméně vlastní. Já jsem pouze jaksi zaměstnanec tohoto sdružení a snažím se samozřejmě hájit jejich zájmy. To znamená, bylo je tady řečeno i o nějakých násoskách a podobně, tak třeba dost často je OSA jakoby za zlé, říkáno, že prodražovala CDčka a tak podobně. Řeknu vám, že ve zlaté éře, kdy CDčko stálo na trhu, a ve zlaté éře pro úplně jiný segment trhu, než jsou autoři, kdy na trhu stálo 500 nebo 600 korun, tak autorská odměna se vypočítávala z nějaké mezinárodní dohody ve výši 9,009% z první prodejní ceny. Ta první prodejní cena se pohybovala zhruba v té zlaté éře nějakých 150 korun. To znamená, za každé prodané CDčko autoři dostali, všichni autoři na tom albu dostali nějakých 14 korun. To znamená, autoři, myšleno tedy OSA, prodražil CDčko, které na trhu stálo 600 korun, o 14 korun. Jo? Takže to je o to, jako, kde je ten zbytek těch finančních prostředků, které jakoby, získali jiní hráči na trhu. Takže já tady skutečně hájím tu autorskou obec, která v tomto směru je tím úplně na tom začátku a každý už další na tom se snaží vydělat. Já bych jenom chtěl upřesnit to, co říkám, že je nemravný. Jo. Já rozhodně neříkám, že je nemravný, že si někdo nárokuje odměnu za cokoliv. Klidně, ať si rodič nárokuje odměnu za to, že vyrobí dítě a dá ho do společnosti. Klidně, ať si prostě v Hyde Parku, ten, kdo tam autorsky jako tvoří prostě ty projevy a lidi ho poslouchají, líbí se jim to a dělá tu atrakci v Londýně, nárokuje odměnu za to. Klidně vy všichni, který vytváříte obsah Facebooku, si nárokujte odměnu za to, že ho vytváříte. Jako já není o žádným nároku. To, co je nemravný, je to, že toto je vynucováno monopolem, který je porušením trhu, že jo? A který vnucuje, vytváří tu fikci, že prostě je možný vlastnit nějaký duševní, vlastně nějakou myšlenku jeho dílo a prostě protože to někdo prohlásí nějakou procedurou, tak prostě z toho čerpat peníze. To ne, jako abych, jestli jsem to teda nezamotal upřesně. Vy nemáte problém s tím, že říkáte, vydáváte nějaký noviny, kam zřejmě píšete svoje originální články, no. A kdybyste viděl přesně, exaktně slovo do slova skopírovaný ten článek, že vyjde někde jinde a je to s tím podepsaný někdo jiný, tak s tím nemáte problém? No asi jsem nemám s tím problém a jakoby tohle je ještě krok zpátky k tomu samotnému autorství. Já si představuju pod vlastnictvím, jako pod duševním vlastnictvím, že prostě já pokud chci, můžu zaplatit nějaké organizaci za to, aby mě právně hlídala, že se tohle to nestane, protože já nechci, aby se tohle stalo s většinou toho, co vytvořím. Tak já bych rád odlišil ty dva stupně. Jo. Jedna je ten kopírovací monopol, jo, který ne, o tomhle tom téměř jako podle mě není. A to je, o čem tvrdě jako říkám, že je jakoby nemravný. Jo. A druhá věc je, druhá úroveň je
už ještě mnohem jakoby filozofičtější, a to je o tom původcovství a autorství, že jo? Což taky není nějaký pojem jakoby nesporný, ale tam moje stanovisko není tak jasný a jakoby spíš vyzývám k zamyšlení. Ale byly doby, kdy ty původci si jakoby nemysleli, jakože tím, že skrze ně teda ta věc dostala na svět, takže tím oni byli vlastně tím, jakoby tím, jak to tady bylo řečený o tom, že jsem říkal, že to všechno jakoby vždycky navazuje a ten, jakoby ten člověk, který tvoří, když se na to podívá, tak ví, že je závislý na těch ostatních. Víme, můžu citovat nějakou jakoby známý jedný autorky, který říkají, no je nebezpečný se s ní seznámit, protože to dostane do knihy, že jo. Tak my jakoby tvoříme ty naše životy. Takže tenhle to dělení na ty, jak jsme tady slyšeli, na ty původce a konzumenty, to je do velké míry umělý a je vzniklý tím právě tou právní úpravou, ale nejsou přirozený. Lec co stvoří, ale prostě protože je to malý, anebo ho to nezajímá, jak se nestane autorem, který hlídá, jestli ten vtip, co vymyslel, jako, nebo ten mem, který koluje po internetu, jako někdo skopíroval a zlepují. To autorství samotné je problematický. Já jsem to myslela takhle, že já jsem říkala, že si vlastně souhlasím s váma, s tím mám kritickou moc a tak. Takže myslím si, že je etický, když napíšu článek, a nikdo, aniž by se mě třeba zeptal, ho otiskne ve svých novinách. Ale nemyslím si, že je etický, že když já napíšu článek, tak někdo ho otiskne ve svých novinách pod svým jménem. Tady je podle mě jakoby... No etický to není rozhodně, ale já si myslím o to, že já jako třeba klidně bych platil nějaké autorské licence za to, aby tohohle toho člověka hnala před soud a potrestala, když tohle udělám prostě záměrně s mým dílem. Já myslím, že vy říkáte monopol, já myslím, že ta osa nemá snad monopol, protože já jsem vyloženě jako byl vyzýván, abych podepsal smlouvu s osou na nějaké svoji hudbu a prostě jsem to nepodepsal a osa mě nezastupuje, protože jsem nechtěl. Ale hlavně to je jenom taková retorika, že chcete určitě reagovat, ale já musím reagovat na tu retoriku, kterou pirátská strana používá, monopol copyrightu. To není žádný monopol, to bychom mohli říkat taky zaměstnanecký monopol, mohli bychom říkat výrobní monopol, obchodní monopol a tak dále. Zkrátka, tady autorský zákon je víceméně o vymezení nějaké svobody autora. To znamená, na úplně nahrubo, to je jakýsi zákonník práce pro autora. Jo, je to prostě vymezení pole působnosti, co lze považovat za tvorbu, za autorský přínos a jak já mám svobodnou vůli si s tím nakládat. To znamená, jestli nechci peníze za svoji tvorbu, tak to dám veřejnosti přes internet, můžu a nemusím použít Creative Commons. Creative Commons je marketingová značka, ale nicméně můžu použít i jiné způsoby šíření své tvorby prostřednictvím internetu nebo prostřednictvím něčeho jiného. Zkrátka, je to jenom o tom, abychom neupírali, abychom respektovali svobodu druhého. Svoboda prostě končí tam, kde začíná svoboda druhého. A to je. Krátkou reakci na pana Úlehu a potom dostane prostor publikum. Já bych chtěl jenom zdůraznit, že se tady došlo k nějakému zmatení dvou úrovní. Jedna věc je to, že někdo někdo brání, aby si něco skopíroval. To je to, co já považuji za nemravné. A druhá věc je, jestli se uznávají nějaká autorská, jakoby autorství, původcovství a ctí se to například i při tom kopírování. Jo. Potom jsem se nevyjadřoval, to je prostě jiná záležitost. To, co říkám, že je nemravný, je, že díla nemají být otroky. Není to o tom, že se říká, kdo je rodič toho díla. Děkuju a myslím, že je právě čas nejvyšší na dotazy publika. Já jsem viděl tady vepředu první dotaz, potom další tam někde vzadu a pak si už tak průběžně tam třetí a pak se průběžně hlaste. Tak prosím. No, Romu, to tady jako částečně mezi tím bylo zodpovězený, ale... Na vás, prosím. Že už to tady částečně mezi tím bylo zodpovězený, ale tady vlastně nikdo z vás, za mě je to otázka, tady hlavně na paní Faladovou a na
furt jakoby operujete s nějakýma pojmama, které ale dneska už jsou úplně jinak definovaný a v podstatě jakoby neplatí nebo z mýho pohledu třeba neexistují pro moji generaci, jsou úplně jako prázdný. A jak si jakoby představujete ten model toho fungování jako ve světě toho internetu, kde opravdu to všechno jakoby funguje úplně jinak? A vy jste na to sám částečně odpověděl, že vy jako bráníte autora vlastně před tím jako penězovodem, který jako následuje, tak já si myslím, že ta odpověď je jako jasně, protože to je přesně tam není jako nemravný ten počátek, tam je jako v téhle době nemravný celý ten systém, že jo? Tak to je jenom moje otázka směřuje k tomu, jak byste jako pracovali s tímhle, že na to vlastně nikdo neodpověděl, jak ten systém vybudovat znovu, aby odpovídal tomu, co dneska jako reálně funguje a s čím se pracuje. Takže to je něco, co jako nejde zastavit. Můžu jenom se zeptat, které pojmy nebo máte na mysli, že jsou mrtvé? Já myslím, že pan Mulaha už tady vyrazne, že třeba si myslím, že rozdělovat dneska něco jako na aktivní autory a pasivní konzumenty jako v době té internetové kultury hodně takhle na váškách padaly tady jako do pojmy, jako že někdo vytvářel nějakou národní identitu skrze nějakou kulturu a tak. Já myslím, že to už je dneska jako, to se opravdu už tomu problému teda nevztahuje. Myslím tak. Já jenom, jestli můžu k tomu rozdělování, možná, že jsem to měla říct hned v úvodu, jo, ale veškeré, je pravda, že myslím si, že veškeré ty příklady a ta různá srovnávání, která tady zazněla od všech nás, musíte brát jako hodně velké zjednodušení. A v oblasti autorského práva, stejně jako ve všech jiných oblastech lidské činnosti, neplatí taková ta zásada jako one size, it's all, nebo jak se to říká, prostě jako jsou různé kategorie autorů, jsou různé kategorie uživatelů, jsou různé kategorie užití, šíření děl a tak dále. Takže samozřejmě, že dneska nemá smysl rozlišovat úplně striktně mezi autorem a konzumentem toho autorského díla, protože jeden z velkých problémů autorského práva, nebo jedno z velkých témat, která se teď diskutují, je právě ten user generated content, jo? To znamená ten obsah vytvářený uživateli, a to zase je terminologicky nepřesný, protože uživatelem je ten, kdo šíří to dílo, a ne jako ten konzument. Ono je to hrozně složité, to autorské právo, a ta terminologie je s tím spojená. Takže samozřejmě, že dneska už to jako nemá smysl takhle rozlišovat, protože je spousta uživatelů internetu, kteří jsou zároveň tvůrci, přitom to nejsou profesionální tvůrci, takže je vůbec nezajímá, co se s těmi jejich autorskými díly děje. Je pravda, že někdy je to ale zajímat začne, protože jakmile zjistí, že můžou využít některého toho programu, že mohou získávat finanční nějaké prostředky z toho, protože to je zařazeno na YouTube někam a prostě procenta z reklamy z toho, tak to najednou pro ně začne být zajímavé. Takže nejde to zjednodušovat. Jo? Rozhodně to nejde zjednodušovat, takže jestli se mi to rozlišovala, tak berte to jako zjednodušení, prostě aby jsme vůbec se někam dostali, protože jinak tady budeme 10 dnů nebo já nevím, rok a prostě nikam to nepovede, protože opravdu jsou to složité věci, to je jedna věc. Druhá věc. Jenom opravdu o krátké reakci, nemá nás tlačí čas, jestli pan Strejček nechce reagovat krátce na tu otázku, která se dělá na něj. Já v podstatě se budu opakovat, ono to není o tom udržovat nějaký systém, je to o svobodě. Vy něco vytvoříte a máte mít právo se svobodně rozhodnout, jak si s tím naložíte. Jestli to chcete dát světu zdarma, tak to dejte zdarma, jestli za to chcete dostat zaplaceno, tak to prostě nedáte dispozici světu a přijde mi nemravný říct, jízdenka je drahá, tak já si to jízdní nezaplatím, ale prostě jsem línej pěšky, tak prostě do té tramvaje skočím a budu prostě se tvářit, jako že všechno je v pohodě. Prostě budu-li rozporovat, že jízdenky jsou drahý, nebo nebudu chtít podporovat to, že někdo z toho má provizi, tak budu chodit pěšky, ale nebudu činit něco úplně v obráceně. Teď na to možná jim, ale navázal možná ta metafora s tou jízdenkou není úplně správná, poněvadž to už tady padlo tady z... No přesně, tím, že jezdíte zdarma tramvají, tím způsobujete výdaje dopravního podniku. Škodu finanční, vyčíslitelnou, že zatížíte o 100 kg víc, nebo 80 kg víc, třeba víc proudu. Ta tramvaj jezdí stejně, jo. Velké dopadně to souvisí s tou metaforou, že zkrátka ty hmotné věci může mít jeden člověk a nemůže mít ten druhý, kdežto otázce tyhle tomu internetových obsahů se od tramvají si můžeme lidi skopírovat a vyrobit vlastní tramvaj. Ale to je jenom proto, láska, to je jenom ne? Proto, že... Tady byl ten problém, že v tramvaji není úplná zácpa, takže se tam tady člověk navíc vždycky vejde. To je jenom nevýhoda toho, že řekněme hudba,
jako taková, když prostě vznikne studiová nahrávka, tak prostě z těch dnešních technologií mohu si vytvořit téměř neomezené množství kopií, aniž bych víceméně ztratil kvalitu. To, ale to přece neznamená, že najednou tomu musím přizpůsobovat autorský právo. V momentě, kdy vzniknou 3D tiskárny a budeme tady rysovat sedačky a pici a židle, tak se budou odzývat i další samozřejmě subjekty, které s tím budou bezprostředně zasaženy. Tamhle byl jeden dotaz a potom tadyhle kolegou kamera. Mně jenom se líbí, jakože se neustále tady zmiňujeme to právo někoho vydělat si na tom ty peníze, to právo někoho rozhodnout si, jak naloží se svým dílem. Mě by zajímalo, kde tady v tomto diskurzu je právo na vzdělání, kde je v tomto diskurzu právo na přístup k informacím. Protože vy jste mluvil o tom, že YouTube je tak populární proto, že umožňuje přístup k ilegálnímu obsahu. To není pravda. Není natolik populární proto, protože umožňuje přístup k obsahu, ke kterému se většinou velice obtížně můžete jinak dostat. Já jsem neříkal, že... Je to demokratizace prostě toho, jakým způsobem se k vám ty informace dostávají. A je to prostě podobný problém jako s duševním vlastnictvím, třeba v případě jako patentů. Prostě důvod, proč jsou nedostupné ve třetím světě určitý léky, je prostě ten, že si na to někdo dá nějaký patent. A člověk, který by to chtěl vyrábět o polovinu let, nic nemůže, protože nemůže prolomit tady tenhle patent. U té hudby, u těch filmů, u těch knih, je to teda potom jako tak, já se chci zabývat nějakou odvětví lidské činnosti a něco studovat. Většinou málo kdo z nás má prostředky na to, aby si legálně pořídil opravdu všechny tyhle ty zdroje informací, které potřebuje. To prostě není možné. Já si můžu reagovat na to. Rozhodně jsem neřekl, že YouTube se stal populární díky nelegálnímu obsahu. Já jsem pouze říkal, že YouTube začal být populární a víceméně popularizace toho internetu souvisí s copyrightem. Ne, že by copyright byl brzdou, ale právě to masivní používání copyrightu na internetu je to, co přitáhlo vlastně ty konzumenty k tomu internetu. A YouTube de facto víceméně uznává tenhle fakt, že on je schopen na tom vydělávat. Vydělává na tom obrovské peníze, to znamená, že proč by autoři neměli mít díl svého podílu z toho, co Google nebo z platformy YouTube utrží za prodej reklamy, když on prodává tu reklamu jenom díky tomu, že prostě nějaký film, nějaké video, videoklip má určitý počet zhlédnutí. Takže proč by nemělo náležet i autorovi nějaká podílová odměna na tom, kolik utrží, například hovoříme-li o YouTube, kolik utrží Google? A vy si myslíte, že tak není? Tohle to přesně tak funguje? Ale ono to tak funguje, jenom pouze si říkám, protože tady to zaznělo jako retorická otázka ve smyslu, kde je právo na informaci. Já si myslím, že ten systém, tak jak se třeba v případě YouTube nebo Google Play, případně dalších služeb, které se chystají, Spotify a tak dále, že se ten systém jako přizpůsobuje. Otázka je, do jaké míry budou chtít všichni nositelé práv, autoři, interpreti být součástí takovýchto online služeb, jestli je to pro ně zajímavé. Já děkuji za reakci. A mám tady další dotaz a potom další zvedná vzadu. Tak bych chtěl ještě reagovat na to, vlastně bych doplnil to, co řekla asi Barbora, tam byla ta informace o tom, co to vlastně je to, ten tomlecký díl, ten produkt, že to vlastně stojí na těch původních dílech. Jsme tady vlastně v Meme Café, tak myslím, že i součástí té memetické teorie je to, že jakýkoliv umělecký dílo se dá říct, že je z určitých myšlenek, ideí a vzniká vlastně na systému copy, transform, combine, že prostě kopíruji nějakou část nějakého díla a z tisíců dalších díl, to trochu upravím, zkombinu. Takhle vzniká, takhle se dá vlastně rozložit každý umělecký dílo. Jenom bych to rád doplnil k tomu, že to je jako ten problém pak jakýkoliv vlastně kontrolování toho, že dám třeba na jakoukoliv hudbu nebo jakékoliv sekundu hudby, to se také bohužel stává, nějaký copyright, tak tím kompletně, třeba ten copyright pak je třeba na 100 let, no, na 70 let, tak pak tím docela zásadním způsobem blokují tu kreativitu toho, že to někdo může použít v tom procesu copy, transform, combine. Jo, já jenom spíš jsem se tím
co jsem řekla, ale zase na druhou stranu, když už je to potom nějaké ucelené dílo, tak se to podle mě dá jakoby určitě, OK, tady tu diplomku napsala Buchtová, tudíž jako někdo, když to vydá doslova úplně stejně s citacema klidně a podepíše se pod tím, jako, nevím, Fialová, tak... Není to pak jednodušší dnešní dle prostě jenom mít index těch děl na internetu? Všech těch děl, když každý vytvoří dílo, není to prostě dneska už trochu jako jednodušší to prostě mít jistotu, že to nemůže kopírovat, nemůže se pod tím podepsat, jakože to jsem to vytvořil já, když no, prostě funguje jo, internet. Jakože, no, jo, určitě. Jo, jestli ještě něco reagovat nebo... Ne, já ještě jenom, jestli teda můžu jenom k těm patentům, tam samozřejmě a k ochraně patentů a s tím je spojená samozřejmě, nebo zase jde o ochranu investice. A ty patenty jsou časově omezený a jako ty firmy si to chrání proto, protože vyvinout ten lék stojí nějaké úsilí. Jo, ale tohle myslím, že jako není úplně správná argumentace, mě to bych mohl říkat jako já vymyslím novou voňavku a on si ji pak nebude nikdo kupovat. Ale já bych chtěl být nějak zaručený, abych jako měl ochráněnou tu investici, kterou jsem jako dal do toho, že vymyslím tu novou vojáku. Jo, že tohle, takovýhle záruky přece v jiných odvětvích jako lidské činnosti nejsou. Nebo když prostě vymyslím nový auto, tak nemám zaručený, že to auto si někdo koupí a mě se na moje investice vrátí. No, jasný, tak jako pro, jak to, že, proč by to měli mít tyhle ty autoři těch léků, proč by to měli mít zaručený? No a ne, ale oni chtějí mít zaručený, že pokud ten lék bude někdo kupovat, tak aby oni, jenom oni byli ty, kteří budou to buď to sami vyrábět, anebo to poskytnout někomu licenci, a aby se jim z toho prodeje vrátili ty prostředky, které vlastně. To je z toho, že prostě člověk tvrdí to, co je nemravný, to, co je nemorální. Ale tady dobře. Nemůže existovat to, aby někdo vymyslel lék a prostě si na něj dal patent, jakože prostě tohle, tenhle můj nápad je moje vlastnictví, to je prostě jako moje a vy mi za to musíte platit. Dobře platí ten vývoj. Pardon, já bych na to chtěl reagovat tady s nějakým vstupem faktickým patentům na léky. Já bych se rovna tohle ta otázce souhlasil tato s kolegou, že to by se tam morální. Typický příklad je třeba výroba generických léků proti HIV v Indii, kdy se v Indii vyrábí léky pro celý třetí svět. A bez kterých by umřeli miliony lidí a potom západní farmaceutické firmy po nich chtějí patenty a chtějí to zatrhnout a jak se osud jako lidstva jim ukradení kvůli patentu a požadavku na větší a větší a větší zisk. Asi zrovna patent jako na tvar lahve a patent na léky jsou trošku odlišné věci v tomhle tomu. Ne, ale dobře, ale tak jako kdo bude platit teda ten vývoj těch léků? Ale máte pocit, že třeba veškerá informace, vědecké poznání a tyhle ty věci by neměly podléhat komerci a neustálému požadavku dalšího a dalšího a dalšího. Ale kdo bude hradit úst do těch vývojářů? No, tak třeba ty firmy budou mít státní, nikoli soukromé. Problém je v tom, že to jsou soukromé korporace, které neustále trvají jako na hromadění zisku pro své akcionáře. To je ten problém. Jako ten váš argument je de facto založen, že vy tím, jak vy říkáte, tak tady je to patentovaný, tak oni ty děti v té Africe musí jako počkat, protože ta firma přece do toho něco investovala, tak to je jako hodně morální. Ale jestli vymyslíte, jak investovat, jak zajistit vývoj léků, tak aby to nemuselo být patentovaný, tak dostanete Nobelovu cenu. No, ale jako stát, výborně, stát. Já nevím, jak zároveň budeme snižovat daně, aby to bylo podnikání a přitom byly peníze na léky, jako to prostě, já samozřejmě vím, že jsou to právě ten internet a ten crowdsourcing, který se nemusí jako používat jenom na, že je samozřejmě spoustu lidí, kteří se za vývoj léku zaplatí ho i někomu jinému, ale nefunguje to tady tím jakoby systémem patentovým, který jako je v podstatě udržuje monopol některých těch firm. Ale vy jste si odpověděla, v podstatě vždyť tady je opět svobodné pole působení v tomto směru, to znamená, najde-li se uskupení lidí, kteří budou ochotni bádat, zasvětit tomu svůj čas a nemusím tomu rušit monopol nikoho. Prostě. Ve chvíli, kdy existuje ten patent, tak už tam přece není svobodný. Můžete začít od minuty vymýšlet lék na AIDS a nemusíte ho vyprávět. Myslím si, že vy máte AIDS a já mám ten lék na AIDS, ale řekli vám, že chcete, tak si vymyslete svůj. No. Ale zase jako na to myslím, že vy máte právo, to já potom můžu jako snadno teda jako dokázat, že jste jako nemorální. To je to, co se připadá, jako morální ten systém. Jako to myslím, že v pořádku, kdybych měl živou vodu, tak prostě taky jako jaký použiju, to je moje věc. Jako k tomuhle jeden bod, jo. Jak to použiju, je moje věc, ale ta svoboda končí tím, když už to použiju. Když už to někomu řeknu, tak jsem se rozhodl to říct.
A nemůžu mu potom zakazovat, aby on to řekl dál. To je to stanovisko. Ta svoboda končí v tom, jestli to zveřejním nebo ne. Když to nezveřejním, moje věc. A když to zveřejním, tak jsem to dal světu. Já bych tohle odpověděl tu debatu, ať se někam posuneme. Byl tam ještě dotaz tamhle vzadu. A potom poprosím o poslední otázku. Jenom, že k tomu těm lékům, že vývoj léků je nejdražší věc na světě. Je to strašně nákladná věc, zaplatit ty nejlepší vědce. A ty léky se vyvíjejí tak jakoby rapidně a dobře. Na každý ty nemoci nejsou nevylečitelný. A tak díky tomu, že se do toho investují obrovské částky peněz. Kdyby se do toho ty obrovské částky peněz neinvestovali, tak ten vývoj léku není tak daleko, jak je. A oni potřebují, aby ten mimochodem v tom vývoji mohli pokračovat dál a vyvíjet léky na další a další nemoci, tak to prostě musí mít zaplacení. A ve chvíli, když zadarmo, tak už jim to nikdo nezaplatí. Určitě toho jsou to jakoby spravedlivého zisku, řeknu celému světu, tady jsem vyvinul lék, stál mě to hrozný peníze, vy si ho používejte, jak chcete. A pokud prostě jako nejste hajzlové, tak byste mi za to měli něco zaplatit. A určitě vám to nezaplatí. No a co? Tak jako když to budu volit vyrůstovat, tak mi to nezaplatí stejně, akorát mi to ukradnou, budu skam dělat pokoudně. Já si myslím, že tohle to je plat rozbit jako na nějakou hlavu, kde mi to Pardon, já vás, jestli vás můžu, bohužel obsáhnout debatu tím ke konci. Tam máme poslední dotaz a když tak se pak můžeme vrátit k těm lékům, prosím. Já stále tady dotaz jako, je tam rozpor jako toho, co ty prezentuješ jako tý osy, tvý osobnosti? Máš nějaký, jakoby, je to rozdíl, je to tvůj postoj, co tady jakoby řek, jako tý osy, je to tvůj osobní postoj? Já bych rozhodně nemohl prezentovat něco jiného, než co si myslí. Takže je to můj osobní postoj. Ano, děkuji. Jo, takže už nám stejně, myslím, že přesně je skoro 7 a pan ministr už nám odcházejí. Takže já bych poděkoval i všem účastníkům debaty i publiku a myslím, že volně můžeme pokračovat v diskuzi o patentech a věcích a všem, co toho souvisí, někde tady v prostorách. Děkuji.